Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za měsíc březen. Ano, vím, že už je skoro květen a já teprve natáčím březen, ale mám tady nějaké věci, o kterých se chci s váma podělit a rozhodla jsem se, že začnu natáčet na ten typ videí. Myslím, že se můžeme navzájem inspirovat. Uvidíte tady věci, které jsou hodně známé, které už jsou staré, které prostě známe úplně všichni, ale prostě já jsem si je ten daný měsíc oblíbila. A mám tady i pár novinek, které třeba neznáte. Díky mě je třeba poznáte a můžete je vyzkoušet. Nebo třeba naopak vy mi můžete zase do komentářů napsat, co vy jste si ten daný měsíc oblíbili a prdneme se na to. Něco z kosmetiky, něco pro domácnost, něco, co se týče jídla a no, tak asi takhle. Já bych začala dekorativkou. Jako první věc tady mám make-up od Revlonu Colorstay. Je to hodně profláknutý make-up, myslím, že o něm mluví skoro každá blogerka, beauty blogerka, dobře. Mám konkrétně odstín 150 Buff. Je to hodně, hodně světlunký odstín, je to vidět už rovnou v té lahvičce, že to je opravdu světlunký make-up. Krásně drží, krásně kreje, jako v tomhle tom je super, akorát na mě je pořád trochu tmavej. Ano, jak jste se mohli všimnout, u nějakých mojich videí se hodně v komentářích jako řešilo to, že mám tmavej obličej a světlej krk. Ano, vím o tom, omlouvám se za to, ale já jsem od přírody prostě obdařená strašně světlou pletí oproti jiným. A tak je pro mě strašný problém sehnat prostě světlej make-up, který by mi seděl s krkem a se zbytkem těla. A ty nejsvětlejší make-upy, který běžně seženete v drogériích, já ho na léto. Jo, takže si to představte. A tenhle ten Colorstay je fakt super, je světlej, sice ještě bych potřebovala o kousíček světlejší, ale já mu to odpustím. Já vám dám veškeré věci, ať už ceny nebo prostě nějaký odkazy, kde jsem to třeba pořídila, tak vám dám do infoboxu, tak se tam když tak mrkněte. Ten make-up nestojí nějakou závratnou částku, prostě stojí tolik, za kolik seženete normální make-up v drogerce, třeba v DMK nebo Rossmanu. Takže to není žádná drahá záležitost. Jediné, co mě na tom vadí, je to, že to nemá pumpičku. A musíte si to prostě někam nalejt. Klasika, každá si to nalejvá, jo, na ruku. Já jsem takový expert, že buď si tam toho naleju málo, že musím ještě přidávat, pak už tam toho mám hodně, nebo tam rovno vykydnu hodně a zbytečně jako plítvám tím make-upem. Akorát na co vás chci upozornit, dejte si pozor, když ho budete kupovat, dělají se dva druhy, je to suší a masnější pleť. Já mám teda pro tu masnější, ale jak říkám, je superovej, drží fakt dobře, kreje. Já myslím, že za tu cenu je to úplně perfektní make-up. Další věc, která se týká dekorativky, mám tady rtěnku od Astoru. Teďko měl Rossmann nějakou 20% nebo 25% slevou na Astor. Kde byly teda i rtěnky a mě strašně zaujala tato nude kolekce. Vybrala jsem si tam číslo 404 Gentle Coral, což je takováhle úžasná, vám to pokážu tak zblízka, úžasná oranžová barva, já jsem z ní úplně unešená, prostě mě se strašně na mě líbí. Na té světlé pleti, myslím, že pro bledulky je to krásný odstín, prostě merunkovej. Stála asi stovku jenom a já mám fakt Astorky. Strašně ráda, mě voní, mě se líbí ten obal, co víc jako k tomu dodat, no. Dále se posouváme do koupelny, mám tady tenhle ten úžasný sprcháč od Bali s kokosem a vanilkou. Bože lidi, já zbožňuju kokos a když jsem viděla tuhle tu dvojici v tom balení, voní absolutně úžasný. Já strašně zbožňuji balácký sprcháče, stojí málo korun, krásně voněj a svoji práci udělají úplně normálně, jako každý jiný dražší sprcháč. Takže já si zásadně kupuji jenom Bali a vždycky zkouším nový vůně. Sice bych ocenila, kdyby tam bylo trošičku víc, ještě
trošičku víc cítit toho kokosu. Ale fakt jako je úžasný, prostě za 25 korun. Úžasný sprcháč, úžasná vůně. Co víc si přát. Pak tady mám něco na pleť. Mám tady tuhletu himalajskou bylinkovou pěnu, která je prostě, já to nechci dávat si to na ruku, ale prostě klasicky znáte, protože si to nakydáte na ruku. Je to z přírodních, efektivních a bezpečných produktů, což jsou vzácné byliny pečlivě vybrané z podhůří Himalájí. Je to na normální až masnou pleť, nebo problematickou pleť. Musím říct, že potom, co si umyjete ten obličej, tak, nebo když já si tím umyju ten obličej, tak jsem měla problém s ostatními produktama nějakýma na tu masnější pleť, že jsem pak měla takovou jako vrzavou pokožku, až prostě, jak to popsat. Tady potom mám pocit, že mám tu pleť strašně svěží, jo. Musím říct, že se mi potom ta pleť zlepšila, což je super. Stálo to asi jenom 100 a kupovala jsem to v Rossmanu, takže mě to ujala ta lahvička a že to je z přírodních věcí. Ale už to mám jako docela málo a půjdu si prostě pro další lahvičku, protože je fakt super. Sice to není na nějaký hloubkový čištění, možná by se to hodilo na takový ty elektrický kartáčky, jak jsou teďko hitem, že jo. Nebo na takový ty přírodní houbičky, jak jsou taky na čištění pleti. S tím by se to dalo hloubkově čistit, já to používám třeba po peelingu a jsem s tím strašně, strašně spokojená. Tak, přesouváme se dál. Mám tady něco pro domácnost. Já jsem dostala jsem na zkoušku novinku od Dettol, což je antibakteriální sprej na povrchy. A ještě ubrousky. Je to novinka, určitě jste viděli všichni tu reklamu, jak ta maminka prostě tím očistí ten stůl a pak zavolá k jídlu a nadá jim to jídlo na ten stůl. To je toto. Je to vhodné na kuchyňská prkénka, dětské židle, přebalovací podložky, lednice, odpadkové koše, řezy, vodovodní kohoutky, toaletní sedátka atd. Za mě je to úžasná věc pro maminky. Já teda nejsem člověk, že bych úplně všude jako viděla bakterie, jo, a takovýhle věci. Ale jsou prostě místa, které jsou prostě potřeba čistit před těma dětma. Například odpadkový koš. Ano, každé dítě je zázračnou silou přitahováno k odpadkovému koši. Nevím, co je na tom tak láká, to my dospělí zkrátka nepochopíme, ale odpadkový koš je něco, co prostě ty děti přitahuje nějakou silou. A oni mají prostě potřebu na to šahat, otvírat a vyhazovat věci dovnitř nebo ven. My třeba máme zrovna tak skvěle přístupný koš, že jenom Viktorka vysune šuplík a otevře. Takže já prostě kolikrát postříkám ten koš tím Dettolem a mám jako klidný, jsem chtěla říct klidný spaní, to jako ne, ale mám prostě pocit, že je to prostě čistý. Není to na nějaký super čupr čištění, je to opravdu jenom co se týče té dezinfekce. Já už jsem dlouho chtěla něco vyzkoušet a musím říct, že na tom Dettolu oceňuju hrozně to, že nesmrdí. Tohle to fakt voní čistotou, nějak to není extra parfémovaný nebo něco takového. A níží to teda 99,9% bakterií a virů, včetně chřipkového viru. Skoro každá máme doma muže, který prostě, když má chřipku nebo rýmu, tak prostě umírá, že jo, všude prostě všechno opatlaný od něj, že jo, prská a td. A já jsem to teda ještě na tom neskoušela upřímně, protože teď je hezky, nikdo vlastně s tím není nemocnej, ale myslím, že to je super, nebo alergiky, když třeba vám přijde alergik a máte doma zvíře, tak taky, jo, stačí postříkat. Budete mít jistotu, že nezačne prskat, jakmile prostě k vám vyjde. A buď je to teda takhle v lahvice, anebo jsou k dostání takhle ubrousky. Já jsem asi vyndala jenom 3, prostě, protože jsem čistila tady tu komodu za mnou, kde bude mít malé věci. A chtěla jsem to prostě pořádně vyčistit, tak jsem si prostě čapla ten ubrousek, vyčistila to. Protože mi přijde zbytečný to používat doma, ty ubrousky, jako je to jednodušší, že jenom vytáhnete a utřete. Ale prostě na to domácí použití je určitě lepší ten spray. Ale zase jsem, když jsem jako na tím bádala, kam by jako tohle bylo super, tak mě napadlo, že teď začneme jít hezky. Všichni rodiče s dětma začnou jezdit
na výlety, do zoo a tedy. A co si budeme nalhávat, ne všechny děti jsou 100% čistotní. Jsou to děti pro... A typický příklad jsou třeba jídelní židličky. Nevíte, kdo tam seděl, co za miminko nebo za dítě tam sedělo před tím vaším. A nebudeme si nalhávat. Třeba v restauracích to nečistí zrovna nějak pečlivě. Prostě mají jeden hadr na všechny stoly, otřel prostě a nazdar. A tohle by bylo asi super, prostě když přijdete někam na jídlo, fakt máte tam tu židličku, vyndáte, otřete, máte klid na duši. Teď si nepamatuju cenu, to bude zajímat, tak vám to dám dolů. Pro ty, co se chystají například malýho miminka, myslím, že je to super. A protože to miminko musí přijít opravdu do čistého prostředí a tyhle ty antibakteriální věci. I neříkám jako, že abyste úplně všechno prostě vydezinfikovali, jo, tohle, to zase ne. Ale myslím, že na to normální použití je to absolutně super věc. A myslím, že to stojí za vyzkoušení. Tak a přesouváme se k jídlu. Jelikož jsem teď těhotná, jak všichni víme, tak se mnou prostě cloumají těhotenské chutě a každou chvíli si oblíbím něco jiného. Ale co se mě teď drží, já se omlouvám těm, co podporují jako zdravou výživu a podobně. Je Lion. Když jsem byla malá, nebo malá, když jsem byla mladší, tak můj tatínek je z Německa, pracovně a vždycky nám s bráchou přivez krabice Liona a já teď skoro nic jiného nesnídám. Prostě musím mít neustále Liona, jinak jsem prostě nervózní. Ano, vím, že to není zrovna nejzdravější věc, co si budeme nalhávat, ale teď prostě v tom těhotenství mám první chutě a zrovna bych si zase dala. Další věc, co jsem si za měsíc oblíbila, je Melta. Jelikož těhotenství se nedoporučuje pít klasická káva nebo něco takového, dneska už hodně maminek přichází na karo, protože je to asi modernější než stará dobrá Melta, kterou dostáváme v nemocnicích a podobně, ale já jsem si ji strašně oblíbila a opravdu ji piju. Dobře, občas jako můj toho, že já nevypiju nic horký. Strašně zbožňuju Meltu teďko v tom období těhotenství. Čínám s ní jako každý den. Takže to bychom měli Meltu. Já moc mléční jako výrobky nejím, ale dala jsem se teď na tuhle mysli aktivy. Mám jí strašně ráda, už jsem měla ráda před těhotenstvím. A nechápu, proč jako některé maminky nahrazují ty mléční výrobky, jakože se zahleňují a podobně. Ale zrovna teď od toho období, kdy nastupuje ten 8. měsíc, tak je pro to miminko strašně důležitý příjem vápníku. Takže by maminka měla pít hodně mléka a mléčných výrobků. A já jsem schopná prostě toho jogurtu sníst pro tuny. Tuny. A nevím, jak dlouho mi to ještě vydrží. Ale je absolutně úžasné. Já nemám ráda ty jahodový a třešňový a takovýhle. Tak, to bychom vyčerpali produkty, které jsem vám ukázala a teď se vrhneme na písničky, protože jsem si za březen hodně oblíbila písničku od Justina Biebera. Nebojte se, já nejsem nějaký jako fanatický posluchač Justina Biebera, mně se Justin Bieber jako nějak jako extra nelíbí, ale strašně se mě zaujala písnička Love Yourself, kterou vlastně napsal Ed Sheeran, takže jelikož mám ráda Ed Sheerana, tak spíš to jako přikláním k tomu. Rozchodová balada, to tak nazvat, se strašně líbí ten text té písničky. Já mám totiž takovou tendenci poslouchat písničky kvůli textu, ne kvůli tomu, jak zní, ale kvůli tomu textu, což má třeba manžel zase naopak. On absolutně text neposlouchá a poslouchá jenom, jak to zní. No to je jedno, to jsme trošičku odbočili. A jako další písničku, kterou jsem si v březnu strašně oblíbila, je od Zary Larsson, což je taková ta švédská Rihanna se jí říká, myslím, že je švédská. Never Forget You a já jí absolutně žeru. Prostě krásně zní, ten text je úplně kouzelný, ten klip je úplně božský a pokud jste zamilovaný, tak nebo máte nějakého partnera, tak ta písnička vás jako osloví, teda pokud umíte anglicky, dobře, tak vás ta písnička strašně osloví a ještě jsem jako nesprotivila, i když ji poslouchám pořád dokola,
a doufám, že se to nestane, protože je absolutně úžasná. A od muziky se přesuneme k filmu, mám tady pro vás dva typy na film. První je Edgar Allan Poe, Podivný experiment, což je s úžasnou herečkou Kate Beckinsale, která je nádherná prostě. A je to vlastně o ústavu pro duševně choré. A víc vám asi neprozradím zbytečně. Určitě se na to mrkněte, protože ten konec byste absolutně nečekali. A ten film je úžasný. Další tipy pro vás. Já nejsem zase nějaký jako fanoušek sportu nebo něco takového. Ale musím říct, že jsme zkoukli absolutně všechny filmy Rockyho Balboy. Ano, je to boxerská slátanina, já vím. Líbilo se mi po čase to vidět. A v jednu chvíli mě se strašně líbí jméno Apollo. Když jste to neviděli, tak je tam vlastně Apollo Creed, což je protivník Rockyho. A mně se strašně líbilo to jméno Apollo. Já nevím, já jsem prostě jako zvláštní na ty jména. Ale to Apollo mě prostě okouzlilo. A naštěstí mi to zase pustilo, jo. Ale Apollo je fakt hezký jméno. Bude za měsíc březen všechno. Já se budu snažit ten další měsíc udělat trošku obsáhlejší, aby tam bylo víc věcí, kterých vám můžu říct. Jestli máte nějakou věc, produkt nebo nějaký film, písničku, kterou jste si prostě za březen oblíbili, určitě mi to napište do komentářů, já se ráda mrknu a můžu se vás inspirovat. A to už bude všechno, já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!